Krásný nedělní večer, vítejte u televizních obrazovek. Máme 25. listopadu 2012 a před námi je tradiční nedělní losování prvního a druhého tahu Sportky a Hry šance. Losování probíhá za přítomnosti státního dozoru a notáře. Držím vám palce. V prvním tahu Sportky losujeme tato čísla. 32, 1, 44, 16, 33, 46 a dodatkové číslo 28. Ve druhém tahu Sportky losujeme tato čísla. 37, 4, 35, 12, 10, 21 a dodatkové číslo 19. Ve hře šance losujeme toto šestičíslí. 3, 0, 7, 5, 2 a 9. A je tu rekapitulace. Sportka, první tah 1, 16, 32, 33, 44, 46 a dodatkové číslo 28. Druhý tah 4, 10, 12, 21, 35, 37 a dodatkové číslo 19. Hra šance 307, 529. Nyní si můžeme prohlédnout tabulku předpokládaných výher. Všem šťastným výhercům srdečně blahopřejeme. A závěr patří super jackpotu Sportky s prémií. Příští hře budeme hrát nejméně o 246 milionů korun. A nezapomeňte, i vaše sny se mohou splnit. Mějte se hezky a na viděnou.